Dobrý den, chci vám představit jednu ze chytávek ateliéru Digifoto. To vychytávkové zařízení, které vám usnadní umístit vaše vlastní pozadí až nahoru ke stropu, aniž byste museli lézt po štafrích. Obvykle, pokud chcete dát pozadí nahoru ke stropu do háků, musíte vzít štafle, musíte vlézt 3 metry vysoko. My na to jdeme úplně z opačné strany. Proto, aby vy jste nemuseli nahoru, jsme zařídili, aby háky sely za váma dolů. Stačí v ateliéru najít dálkový ovladač na výtah, zmáčknout tlačítko dolů. Výtah se spustí až k vám. Nandáte si pozadí do trnů a nasunete pozadí do zářezů. Na straně trnu, kde není řetízek, si nezapomenete dotáhnout brzdičku. To je tady ta malinká klička, kterou když si nedotáhnete, tak se vám pozadí může samovolně vyrolovat. Pozadí máme nasazený do háku, pak už opět stačí jenom zmáčknout tlačítko nahoru. Takže od teď k vám přijde přímý nasazování pozadí, bez problémů, bez štaflí, pohodlně z podlahy. Prima focení.